streamy na ty mikrofony. Hrdina se hlásí, jmenuje se Herdy, ten internetový šampion. S klávesnicí a myši v ruce ovládá bitevný po lesu Mones Rift. Nepřátelé tvrdí, vie, že bourá, jeho skill všem nahání hrůzu a list. Hrdinka, holka je tu, streamuje epicky, baví celou crew. Genky perfektní, ultimátky přesné, nepřátelé padají, jeho hraní je božské. Odesu byl legendy, k streamování se vrhl. Svým humorem a znalostmi diváky ohromil a strhl. Vole rozebírá, meta se mu klaní, šet lítá emotikony. Herdin je prostě king, co všechny fání. Hrdinka, holka je tu, streamuje epicky, baví celou crew. Genky perfektní, ultimátky přesné, nepřátelé padají, jeho hraní je božské. Ale pozor, za humorem se skrývá krutý drill. Trénuje hodiny, aby byl vždycky top a nic ho nezastavil. Komentuje turnaje, fandom radí a pomáhá se na ocí. Herdin je legenda živá. Hrdinka, holka je tu, streamuje epicky, baví celou crew. Genky perfektní, ultimátky přesné, nepřátelé padají, jeho hraní je božské. Sledujte streamy, ať vidíte mistra dílo. Hrdina moderní, co dole